Jak na násobení na prvním stupni základních škol. A vítá vás tady Darina Jirotková a já se jmenuji Magda Málková a předávám Darině teď slovo. Dobrý den, já jsem ještě chtěla, Magdo, to jsi měla říct ty, ale chtěla jsem říct tady tu zvláštní situaci, že to je poprvé vysílání, že nejsme u sebe ve studiu a proto taky nemáme roušky, tak se nemusíte ničeho bát. My jsme každá zavřená doma a takhle se propojujeme a společně obdivujeme tu techniku, která nám to umožňuje. Takže vítejte v našich obývácích. Takže vítejte v našich obývácích. Tak my jsme si vybrali toto téma, protože bývá hodně diskutováno a učitelé ho často označují jako problém, jako kritické místo matematiky na prvním stupni. Máme hodně zkušeností s tím, jak se učitelé snaží najít cesty pro děti, aby násobilku je rychle naučili a pak, aby si to děti dobře zapamatovali, hodně trénují, ale nakonec zjišťují, že přes prázdniny děti polovinu z toho zapomněli. Takže potom stále taky stává, že když děti si nevzpomínají na násobky, anebo i když si na ně vzpomenou, když si vzpomenou na násobilku, tak ale se stává často, že neví, jestli v dané úloze použít násobení, dělení nebo vlastně sčítání nebo jakou operaci. Takže my chceme se podělit o náš přístup, s kterým máme dobré zkušenosti a který zajišťuje porozumění násobilce dětem a je teda i teoreticky zdůvodnitelný. To znamená, že v první části našeho semináře bychom rádi představili, jak se na násobilku můžou žáci připravit ještě před vstupem do školy. Víme, že to je těžký pojem nebo těžká látka. A čím těžší látka, tím dříve se musí začít připravovat. Takže my bychom vám tady navrhli nějaké aktivity, kde budeme tomu říkat propedeutické aktivity, kde můžeme připravovat vůbec ten pojem násobení. Potom bychom si povídali o tom, jak připravit násobilku a porozumění násobilce na prvním stupni. A tuto část uzavřeme takovou výzvou, jak poznáme, jak učitel může poznat, že děti násobilce rozumí. A v druhé části bychom se věnovali tomu, čemu taky věříme všichni, že je potřeba, aby se násobilkové spoje zautomatizovaly. No a když se nám zbyde čas, tak jenom uděláme kratonký vstup do dělení. Tak, předávám slovo Magdě. Ještě možná bych řekla, že úplně na konci bude určitě prostor pro otázky. My vás teda nemůžeme slyšet, ale vidíme tady ten chat, takže když potom byste měli jakékoliv otázky, tak určitě budeme rádi, když zbyde čas a budeme vědět odpověď, tak určitě moc rádi odpovíme. Možná ještě něco o nás. Já jsem učitelka, učím na prvním stupni základní školy, malotřídní, soukromé. A zabývám se matematikou, mám ji ráda. S Darinou jsem se potkala jako se svojí učitelkou na vysoké škole, takže jenom jak nás vedly cesty dohromady. Tak já nevím, Dary, jestli chceš taky ještě něco o sobě říct. Takže jenom zopakuju, že jsem učitelka na katedře matematiky a pedagogiky didaktiky matematiky, pardon, na pedagogické fakultě Karlovy univerzity. Tak já myslím, že ještě s váma tady je neviditelná technická podpora, která řeší všechny vaše problémy technického rázu, jakože neslyšíte nebo se nemůžete připojit, tak to bohužel neřešíme my to neumíme, ale naštěstí tady máme tu podporu. Takže a já vidím, že tady už se to řeší všechno na pozadí a snad už je všechno v pořádku. Tak kdybyste nás neslyšeli a nebo neviděli prezentaci, tak určitě na konci ji dostanete, budete ji mít k dispozici. Takže ani si nemusíte nic fotit nebo print screenovat nebo dělat nějaký velký poznámky, protože tu prezentaci budete mít k dispozici. Tak to asi na úvod. Tak jdeme na to. Jdem na to. Teď se mi tady něco načítá.
Jo. Takže, Magdo, já se ti chci zeptat, jak ty to děláš se svými dětmi, jak je připravuješ vlastně na tu násobilku? Vím, že připracuješ i s dětmi z předškoláky, tak jestli máš nějaké osvědčené úlohy, osvědčené aktivity, kterými děti můžeš připravit na násobilku už v předškolním věku. Určitě. Já pracuju i ve školce, chodím tam učit předmatematickou gramotnost, nebo je to taková hra, kroužek, a už tam si povídáme o násobilce, o násobení, aniž bychom ale tohle strašidelné slovo používali. Ale vždycky vycházím z toho, co ty děti znají ze svého života a s čím mají zkušenost. A třeba tady vidíte na tom slajdu jsou vajíčka. Už při obyčejném nakupování, když jdou, nebo když s mamkou, s taťkou vaří doma, používají vajíčka, tak už to vidíte, jak ty vajíčka v tom platu jsou uloženy. Tady máme 3x2 vajíčka, nebo 2x3 vajíčka, nebo v tom větším platě zase máme 5 vajíček ve dvou řadách. Takže tohle všechno děti můžou už nasávat podvědomě, aniž by věděli, že tam něco počítají, nebo že to v budoucnu se budou učit jako násobilku. To samé, když jdou kupovat vodu, nebo mají třeba ty svoje dětské pitíčka v nějakých platíčkách, tak zase je to uspořádané už v nějaké organizaci, už je to nějak pravidelně uspořádané třeba v tom kartonu. No a ještě tady máme dvě fotky ze zahrádky, když se třeba sází cibulky, nebo když roste Salát, to je asi teď, já moc nejsem ten zahradní typ. Když roste ten salát, tak už i to se dá vypozorovat nějaká určitá pravidelnost. Takže ještě než se zavádí násobilka, tak určitě je potřeba s dětmi mluvit o tom, co vidí kolem sebe a co je pro ně úplně přirozené a co prostě vnímají, s čím mají zkušenost. To si myslím, že je úplně nejdůležitější. Ty kontexty zavádět právě v té realitě, kterou mají kolem sebe. Tak takhle my to děláme úplně od začátku. A potom používáme i slova, která zatím nějak nezvědomujeme, jenom o nich mluvíme, jakože třeba na nákupu rohlíky jsou po 2 korunách, anebo vajíčka jsou balená po 6 kusech, anebo ta voda je po 6 láhvích, anebo plechovky třeba od nějakých nápojů nebo od piva, jsou po 4 kusech zase balený. Ta slova krát nebo po jsou hodně, hodně důležitá, protože my je normálně v řeči moc nepoužíváme. Já jsem, nebo v té prezentaci tady máme otázku, jak v běžné mluvě používáme předložku po. No většinou jako časovou nebo místní. Je třeba jeden jde po druhém, ale tady to slovo po je v násobilce používané i v jiném kontextu. Takže když o tom budeme takhle mluvit, tak zase děti si to zvědomí, mají, pasivně to přijímají, tu naší mluvu. Protože běžně děti význam těchto slov neznají. I když se podíváte tady znova na ta vajíčka, jsou tu 2x3 vajíčka. To úplně běžně nepoužíváme, takovouhle mluvu, a děti opravdu těm slovům nerozumí. Takže když je zařadíme do našeho hovoru, do naší mluvy, aniž bychom to nějak vysvětlovali, ale děti to pasivně budou přijímat, tak si to postupně začnou zvědomovat. Takže nějak takhle my začínáme. Ještě tady mám jeden příklad, a to jsou mince. Když můžu říkat třeba, já mám 6 korun a to je 3x víc, než máš ty, kolik korun máš ty. Vidíte, že i takovéhle, nechci úplně říkat slovní úlohy, ale takovéhle hádanky nebo otázky na děti už můžou taky vyvolat nějakou propedeutiku třeba toho násobení. Takže když tahle slova budeme používat, tak určitě děti na to budeme dobře připravovat. Takže takhle my to děláme už opravdu od mateřské školky. Ještě tady máš. A ještě tu mám v mateřské školce právě už děti, když jsou, tak většinou se řadí do dvojic, tak chodí na vycházky nebo jdou někam na oběd, jsou řazené ve dvojicích. A i paní učitelky už to mají připravené tak, že si před ty děti stoupnou a počítají je 2, 4, 6, 8. Vlastně používají násobky 2, aniž by to nějak zvědomovali. A děti sami už brzo taky začnou takhle počítat po 2. Stejně tak můžou pracovat i u stolečku po 3, anebo třeba tady vidíte, jak mají uspořádaná lehátka. Mají je ve 3 řadách po 5. A to, když ta paní učitelka jenom tak řekne mezi řečí,
že ta lehátka jsou takhle uspořádaná, tak zase dochází k tomu pasivnímu přijímání toho slovníku a děti potom si to zvědomí a zautomatizují. Tak takhle nějak by se dalo začít. Vy tam asi už tu násobilku cítíte, ale děti určitě ještě ne, ale jako pro pedagogika je to hodně důležité. Vyjít právě z toho, co mají děti kolem sebe. Takže tady bylo důležité zavést ta slova v běžném kontextu, aby děti rozuměly tomu, když dostanou potom úlohu a řeknou, že mají, a v té úloze se chce, aby zjistili, kolik mají zaplatit, když mají koupit 5 rohlíků po 2 korunách. Možná mnozí z vás máte ty zkušenosti, že na začátku, než se takové úlohy začnou řešit, že děti nevědí přesně, co toto poznamená. Takže teď mají děti. Teď jdeme, vlastně už vstupujeme do první třídy a zužitkováváme všechny prožitky, dále je obohacujeme a doplňujeme je dalšími manipulacemi, která je na lehce abstraktnější úrovni, po případě převádíme do grafiky a teprve na konci, když máme zaručeno, že děti mají dost zkušeností a umí řešit úlohy na násobení, které odpovídají reálným situacím, tak můžeme přistoupit k zápisu. Máme občas takovou zkušenost, že nejdříve se ukáže, jak se zapíše 3x2 a pak se to vysvětluje. Tak my doporučujeme jenom s tím zápisem nespěchat a nechat ho až po tom, co vidíme, že žáci situacím rozumí a že se třeba ptají sami, jak to mám zapsat. Takže tady je důležité, aby učitel i vyvolal potřebu u dětí to násobení zapsat. Teď vidíte na obrázku, že tam máme ještě další situace. Tyto situace, které jsme si před chvilkou představili, byly spíš takového jakoby statického typu, že koukli jsme a vidíme, ale ještě důležité je do toho vnést proces. Takže například zadáváme úlohy dětem, dojdi 2x pro 3 kostičky, tady je polož na stůl, kolik jich přineseš, snadno se to dá ověřit, kolik jich přinese, prostě to realizuje a spočítá se to. Takže tady ty procesuální nebo dynamické situace se snažíme vkládat do toho vlastně našeho cíle obohatit žákovské zkušenosti s reálnými situacemi. Máme tady v rámečku, to si myslím, že děláme, nebo děláte skoro všichni ve škole, já to vidím každou chvilku, když jdu třeba se studenty na praxi, že vyzvou děti, ať hrajou molekuly, tak to jsou úplně úžasné příležitosti o tom mluvit. Děláme molekuly po 3, nebo rozdělte se do 4 molekul, po kolika jste se rozdělili a podobně. To se využívá i na nějakou skupinovou práci později. Máme dál. A tady se setkáváme s takovou typickou, neříkám, že zrovna musíte tuto úlohu řešit, ale to je taková typická úloha, s kterou se děti setkávají poprvé, když už se jde, jako když už se přímo útočí na násobení. A k této obrázku, k tomuto obrázku bývají texty, kolik kol má, 3, 4, 3 kolky, a to namalované. Takže děti si můžou různými strategiemi zjistit, kolik tam je koleček, po jedný nebo po 3 počítají a podobně. A časem by k tomu obrázku pak přišel nějaký zápis. Ten zápis ale je obvykle, že to je 3 plus 3 plus 3, to znamená, že se násobení připravuje přes opakované sčítání. Jestli někdo vzpomínáte kdysi na množinovou matematiku, tak tam se to připravovalo přes to kombinatorické násobení jako množina dvojice. Tady ta opakované sčítání je takové bližší žákovské zkušenosti, takže to nedělá takový problém jako ty uspořádané dvojice tenkrát kdysi. Pak do toho vstoupí vlastně učitel, když děti tuto úlohu řeší jako 3 plus 3 plus 3, tak do toho učitel může vstoupit a zavede ten zápis 3.3, 3x3. A hlavně by to mělo být na základě výzvy žáka. A jak mám zapsat to krát? Protože oni jsou zvyklí,
že plus se vyjadřuje slovně jinak, že je to dohromady nebo plus a. Ale teď, když řekne, jsou tady třikrát tři koloběžky nebo třikrát tři kolečka, tak děti se občas zeptají, a jak se to právě zapíše. A to je úplně ta nejlepší situace, že ten zápis, ten nový jazyk vznikne z potřeby žáků. Tak, teď si ukážeme dál zase další možné přístupy k násobení, další možné ne přístupy k násobení, ale situace, ve kterých se násobí. Tak dávám slovo Maťku. Tak další může být třeba to kombinatorické násobení, o kterém už Darina mluvila. Já už jsem teda starší ročník, tak já si pamatuju, jak měla soudružka učitelka taková razítka na násobení a právě jsme dělali ty uspořádané dvojice. Tak možná třeba někdo si taky ještě pamatuje, ale v současné době používáme jiné typy úloh a to je třeba tahle. Janička chodí do školy a pokaždé si vezme jinou kombinaci oblečení. Kolik dní může chodit po sobě, aby měla pokaždé něco jiného na sobě. Tuhle úlohu jsme řešili s dětmi v první i ve druhé třídě a já jsem ji zkusila dát i dětem ve školce. Ale rozhodně ne v téhle formě, aby tam měli nějaký text a obrázky, ale opravdu jsme měli vystřižená trička, vystřižené kalhoty. Ve školce to vypadalo tak, že děti si oblékali Janičku a nějak třeba i vybarvovali a zakreslovali, kolikrát by Janička mohla jít do školky nebo do školy, aby pokaždé měla něco jiného na sobě. Ale děti ve druhé třídě už některé dokáží v tom tu násobilku vidět nebo to násobení a dokáží už si spočítat, že když mám tři trička a dvoje kalhoty, tak když to vynásobím 3x2, tak k tomu výsledku dojdu taky. Takže i tady to je jedna možnost, jak přistupovat k násobení. Ne všichni to tam hned vidí, ale je určitě důležité takovéhle úlohy dětem předkládat, protože tím, že oni si budou třeba manipulovat s těmi tričky nebo s těmi kalhoty a budou si s tím hrát, tak postupně k tomu objevu dojdou. Takže možná jste se třeba nesetkali tolikrát s tím kombinatorickým násobením. Určitě je to opakované sčítání daleko častější, ale my vám chceme dneska ukázat víc těch situací a tohle je jedna z nich. Další, která je, tak je to geometrické prostředí a je to prodloužení délky. Tady je jedna úloha z dřívky, kterou třeba taky děláte. Je to čtverec vymodelovaný ze 4 dřívek a úloha je prodlouž každou stranu 2x, kolik dřívek budeš potřebovat k vytvoření čtverce. Tak vidíte, i tady je násobení, aniž by třeba bychom si to na první pohled uvědomili. A učitel může docela dobře diagnostikovat děti podle toho, jak tu úlohu řeší. Tak nevím, jestli třeba vy máte zkušenost s takovými typy úloh, ale určitě je to taky fajn, když prodloužím, kolik dřívek budu potřebovat. Můžu prodlužovat 3x, 4x. Děti to docela baví, protože rády manipulují a já jsem dokonce i zažila v 6. třídě, že jsme tuhle úlohu dělali a dokonce i šestáci tam po zemi lezli z dřívky a měli jsme tam opravdu čtverce nevídaných rozměrů. Ta manipulace a modelování je určitě hodně důležitá. Samozřejmě tohle samé můžeme udělat buď s trojúhelníkem nebo s obdélníkem. Už zase gradujeme tu úlohu trošku dál a je to taky zajímavé pozorovat, jak se s tím děti takzvaně poperou. Další možné situace jsou, co se týče změny ceny anebo převodu měny. My jsme tady nějaké úlohy vám sem vypsali, například cena másla vzrostla 3x. Tady už to není taková ta klasická malá násobilka, protože máslo teď stojí asi 50 korun, takže vidíte, že 50x3 to úplně asi není obor té násobilky druhé, třetí třídy, ale jenom vám ukazujeme další situace, kdy se dá to násobení použít. A nebo převod měny, to jsou docela oblíbené úlohy, potom ve vyšších ročnících a tím vyšším myslím třeba tu čtvrtou třídu nebo třeba i třetí, čtvrtou třídu. Kolik stojí zmrzlina v korunách, když zaplatíme 7 nebo 9 nebo 11 kun a víme, že 1 kuna je 4 koruny. Tak i tohle jsou zajímavé úlohy. No a potom ještě v těch starších ročnících nebo ve vyšších ročnících jsou to úlohy typu cena byla snížena na polovinu nebo tričko zlevnili o 40%, anebo svetr stojí 60% původní ceny. I tohle to jsou úlohy, kde se násobení používá.
a děti tam násobilku musí využít a zase to není jenom to opakované sčítání, jsou to úplně jiné situace. Tak tohle všechno se dá použít jako propedeutika nějakého násobení nebo vůbec, aby děti zažily i něco jiného než ty tři kolečka u těch tří kolek. Tak to jsou jenom pár takových ukázek a máme tady další. Já mě osobně se moc líbí a já předám slovo Darině, protože to je úplně nádhera. Já jsem si vyprosila na Magdě, abych mohla prezentovat tady tu úlohu nebo tento kontext sama, protože jsem geometricky zaměřená a mně se to teda taky líbí. Navrhujeme to do třetího ročníku takovouhle aktivitu, že děti mají kartičky, když už máme násobilku do 10, tak můžeme využít kartičky, kdybychom měli násobilku do 6, můžeme využít dvě hrací kostky. Zkrátka, děti si vylosují jednu modrou, jednu červenou kartičku a nejdříve si vytvoří na čtverečkovaný papír obdélník. A pak ten obdélník přiloží do této připravené tabulky, kde je vidět to červené a modré záhlaví a zjistí počet čtverečků, které ten obdélník obsahuje a ten počet napíšou do pravého dolního rohu. No a postupně takto začnou doplňovat tabulku a vidíme jenom, že to násobení je propojeno na obsah obdélníku. Jestli řekneme obsah obdélníku, to je druhá věc. To učitel zváží, jestli už tak daleko je, jestli už ten pojem děti znají, ale počet čtverečků v obdélníku je úplně v pohodě a stačí. Takže pak se k tomu vyplňování tady můžou vázat další úlohy. Třeba takové úlohy, že známe ten výsledný počet čtverečků a máme úhodnou, která čísla byla vylosována. Takže třeba tady máme, že někdo zapsal číslo 12 do té tabulky. Tak to, jak to tam je. A děti uhodnou, nebo odečtou z té tabulky, že si Elmar to byl, vylosoval červenou čtyřku a modrou trojku a podobně. Pak tam je ta otázka ještě 20, když chce zapsat 24, kam to všude může zapsat a jaká čísla si vlastně vylosoval. Takže to je zase na debatu dětí a najdou více řešení. No a zajímavá úloha, když třeba někdo přijde na to, že mu vyšel čtverec, jak je to možné? Co si vylosovalo ten žák, kterému vyjde místo obdélníku čtverec? Tak asi na odpověď nemusíme čekat od nikoho. Takže tady je hrozně důležité, aspoň pro mě to je důležité, protože jsem geometricky zaměřená, to propojení obsahu obdélníku nějakého prostě obrazce geometrického na násobí. No a tady ještě navážeme jednou takovou zajímavou úlohou, která je docela časově náročná, když ji děláte ve škole, ale určitě jako rozvíjející úlohu ji doporučuji, ale i pro jako základní úlohu. Cestujeme po mříži a máme za úkol přečíst nějaké jméno, nějaká, co tam máme tam momentálně napsaného Kamila Nového, tak máme zjistit, kolika způsoby můžeme přečíst to jméno Kamil Nový. To, že tam dáme jméno, to nám vlastně zajišťuje, že to pravidlo, že můžeme cestovat jenom nahoru nebo doprava, už to nemusíme vysvětlit. Obvykle to děti řeší, teď záleží zase, v které třídě jsme, obvykle to řeší barevnýma pastelkama, vykreslují si cesty a tím vykreslováním málo kdy dojdou ke všem řešením. A to už vlastně žák, který najde nějaké sofistikovanější řešení, nějaký sofistikovanější způsob řešení, dojde třeba ke dvěma řešením. Dávám tady otázku pro všechny, na kterou nebudeme teď odpovídat, kde tady je vlastně to násobení. Můžeme takhle zůstat na Magdo s otázkou? Určitě, já myslím, že... Takže teď jsme probrali mnoho situací, ve kterých se násobí,
Některé se probírají běžně, jako to opakované sčítání, některé se probírají méně běžně, jako ty kombinatorické, ale také jsou vidět v učebnicích. Pak jsme tam uvedli další typy úloh, které by se měly taky v souvislosti s násobením probírat, aby je děti poznali jako nějaký model pro násobení. Takže můžeme si položit otázku, jak přijít na to, jak učitel může diagnostikovat, že děti násobení rozumí. Tak dávám slovo Magdě, jak ty to děláš? Já to dělám úplně jednoduše, a to tak, že chci, aby vymysleli nějakou slovní úlohu, která se řeší nějakým výpočtem. Protože většinou děti už přijdou s tím, že umí násobit, že už ví, kolik je 2x2, to většinou bývá třeba i v první třídě, někdo jim to řekne, jak se to dělá, ale to ještě neznamená, že tomu rozumí. Takže já to testuji nebo diagnostikuji si sama pro sebe, že chci vědět, aby vymysleli nějakou slovní úlohu, která se nějakým způsobem řeší. A my jsme si tady na vás taky připravili dva takové úkoly nebo dvě úlohy a chtěli bychom vás teď poprosit, jestli byste mohli každý za sebe vymyslet nějakou slovní úlohu, která se řeší buď výpočtem 3x5, a nebo slovní úlohu, která se řeší výpočtem 2x3x4. Jestli bychom vás mohli poprosit, jestli opravdu byste se teď mohli zamyslet a dáme vám třeba minutku na to, abyste takovou slovní úlohu vymysleli a třeba si ji někam zaznamenali, napsali na papír, který máte u sebe. Nemusíte ji psát do chatu a já mezi tím, co vy budete psát nebo přemýšlet, tak já tady pověsím takovou anketku a potom si zkusíme na tu anketu odpovědět. Já teď tu otázku nebudu říkat, abych vás nějak nemátla nebo nesměrovala někam, kam třeba nechcete. Takže já teď prosím vyhlašuji asi tak minutu nebo minutu a půl, zkuste vymyslet nějakou slovní úlohu. Pokud někdo už tu slovní úlohu má, tak vidíte asi tady vpravo anketu. Chtěla bych vás poprosit, jestli byste mohli zaškrtnout, jakým způsobem jste tuhle úlohu řešili a jak ta vaše slovní úloha vypadá. Jestli jste použili něco na opakované sčítání nebo na kombinatorickou situaci, nebo jestli jste použili úlohu na počet obrazců z dřívek, nebo jestli jste použili ten obsah obrazce, o kterém mluvila Darina, a nebo jestli jste vymysleli úlohu, kde se cestuje v síti. Doufám, že vám to tam půjde zakliknout, ale pokud už třeba máte úlohu, tak zkuste odpovědět na tuhle anketní otázku. No a já k tomu jenom ještě dodám, že když učitel čas od času si takovouhle diagnostickou úlohu zadá ve třídě, tak to, jestli dobře děti porozuměli všem různým kontextům, mu vlastně ta anketa nebo ta úloha mu dá odpověď na otázku, jestli děti rozuměly kontextům, jestli mají dobře a celkem široce uchopeno ten pojem násobení nebo co zavádí zrovna, to nemusí být zrovna pro násobení. A může být rád, čím pestřejší škála úloh se mu objeví u dětí, tím může být spokojenější, že dobře učí. Když to budou úlohy jenom jednoho typu, tak samozřejmě může být proto různé důvody, buď to probírali nedávno a děti to mají v čerstvé paměti, anebo by se mohl zamyslet, jestli by tu výuku ještě nemohl zpestřit dalšími typy úloh. A vidíte to tady na výsledkách, já doufám, že je všichni vidíte. Dopadlo to tak, jak jsme si mysleli, že to dopadne, že drtivá většina z vás bude vymýšlet úlohy na opakované sčítání. Ono je to úplně, je to logické, nabízí se to, protože my s tím máme největší zkušenost. Proto i my tyhle typy úloh využíváme, protože jsme si v tom jistí. Mě velmi potěšuje, že tady vidím i odpovědi použití obsahu obrazce i tu kombinatoriku. Všimla jsem si, že někdo jede... Promiň, Dary, já jsem tě neslyšela. Cestování sítě tam je. Cestování v síti tady je taky jeden, ale třeba obrazce z dřívek se tu vůbec neobjevily. Takže vidíte, že my jsme opravdu zvyklí, co se násobení týče, používat opakované sčítání a tady se to potvrdilo. Ale jak už říkala Darina, čím víc možností dětem nabídneme, tím to pro ně bude třeba samozřejmější. Tak já vám moc děkuju za všechny odpovědi. Potěšilo mě to, jednak, že to funguje a jednak, že to dopadlo, jak to dopadlo.
A jestli můžeme pokračovat dál, tak přejdeme k druhé části webináře, jak o tom mluvila Darina na začátku. Takže teď jsme jakoby si hráli, řešili zajímavé úlohy, ptali jsme se, zajímaly nás různé strategie, to je všechno hezké. Ale my potřebujeme taky uchopit násobilku nějaký zautomatizovat, uchopit ji do paměti, abychom nemuseli, aby žáci spíš nemuseli teda dlouho přemýšlet, když ještě nějakou úlohu, tak dlouho přemýšlet, kolik je 5x8 a nevyčerpali si vlastně svoji energii, svoji, jak říkáme, kapacitu pracovní paměti na tu realizaci toho samotného násobení. Takže já teď zase dám slovo Magdě, aby povídala, jak to s dětmi dělá, jak řeší úlohy, které jsou na násobilku a děti ji ještě nemají zautomatizovanou. A přesto ty úlohy můžou řešit. Mm-hmm. Tak já teď budu mluvit úplně z praxe, nebudu říkat nic teoretického, prostě jenom popíšu svoji zkušenost. My na začátku to máme tak ve třídě, že máme ve třídě fakt jednu velkou N-tabulku, my tomu říkáme tabulku násobků, vidíte ji tady na obrazovce, máme ji tam velkou tak, aby na ní všichni dobře viděli. Tím úplně začínáme. Potom každé dítě si svoji entabulku buď vytiskne nebo udělá a tam si zakresluje postupně spoje, které zná. Takže má ji pořád před sebou, má ji na lavici nebo v lavici a pokud už nějaký spoj zná, tak si ho vybarvujeme u nás ve třídě zelenou barvou. Pro mě je to výborná diagnostika, protože vidím, že jednak, že každá tabulka je jiná. Některá tabulka je celá zelená a někde jsou vybarvené jenom některé spoje. Takže pro mě je to výborné, že vidím, jak které dítě na tom je. Setkala jsem se i s tím, že někdo měl pocit, že tu násobilku umí a tak si ji celou vybarvil zeleně. A postupně přišla ke slovu guma, děti to postupně gumovaly, jak zjišťovali, že některé spoje ještě jim nejdou. Klasicky to bývá 7x8 nebo 4x9, to asi máte taky zkušenosti. Nejdřív se vyplní ty 1x1, ty jednoduché spoje. Takže to je taková druhá fáze. Potom, když už jsou děti větší a hodně s tím pracujeme, tak máme jednu tu entabulku na boční straně ve třídě. Už není tak velká. Děti mají vždycky možnost se na ní podívat. Mají ji na očích a není už úplně přesně před nimi, třeba vepředu na tabuli. Když my teda ty třídy máme uspořádané trochu jinak, takže asi nejsme úplně tradiční v tomhle. Ale když jsou potom děti ještě starší, dejme tomu třeba už ve čtvrté třídě, tak máme jednu malou entabulku vzadu ve třídě. Je to taková velikost, aby už děti ji nemohly vidět ze své lavice, ale museli se zvednout a jít se na tu tabulku podívat. A mám zkušenost takovou, že děti, než aby se zvedly a šly se podívat, protože to je dost kroků a musí se zvednout a opustit to své místo, tak se to radši naučí. Takže takovouhle zkušenost já mám s používáním entabulky. A pak samozřejmě dávám i takové doplňující otázky, nejenom, že se učíme ty klasické násobilkové spoje, ale třeba dávám otázku, jenom abychom nejdřív uměli číst v té tabulce, třeba kterým číslem musím násobit 5, abych dostala výsledek 35. A tak, takže vůbec jenom naučit děti orientovat se v té tabulce je taky hodně důležité, protože to není úplně automatické. Takže už i práci s tou tabulkou věnujeme docela dost času. A nebo které číslo jsem vynásobila 7 a dostala jsem 56. Různé typy otázek. Vidíte, že tady už je i příprava nějakých myšlenek na dělení, že to už vlastně připravujeme i dělení, že tam ty souvislosti jsou. Takže takhle my pracujeme s entabulkou. Já si myslím, že to je i v součástí učebnic, že někdy je to, že mají třeba na nějaké předsádce, že můžou otočit stránky a tu entabulku vidí. No a další příležitosti, já to tady ještě kliknu. Tady jsou ještě další příležitosti, jak tu násobilku zautomatizovat a to bychom vám dál chtěli ukázat, že musíme jim dávat další úlohy, kde se počítá s vyšším cílem a aby pochopili, že ta násobilka nebo to násobení není cílem, ale je to prostředkem pro to, aby objevovali něco dalšího. Proto tu násobilku potřebují. Že to není tak, jako cílem je naučíme se násobilku 8, ale naučíme se násobilku 8, protože
abychom mohli počítat něco dalšího. A takovéhle úlohy bychom vás teď, nebo chtěli bychom vás seznámit, jak třeba tu násobilku můžeme zautomatizovat. Tak já zase předám slovo Darině, protože my tady máme pár takových ukázek pro vás. Teď byla ukázka, že můžeme řešit slovní úlohy a ještě děti nemusí mít násobilku zautomatizovanou, takže můžeme rozvíjet tu jejich schopnost poznávat, kde se vůbec násobí. A teď jdeme na úlohy, kde se násobení automatizuje. Takže například nabízíme žákům takzvané indické násobení. Zavádíme to samozřejmě nejdříve pro menší čísla, dvouciferné krát jednociferným, ale to jsme vám tady nechtěli dávat, protože to je jako otravné, že to jsou moc malá čísla. A tak se můžete podívat na tu první tabulku. To indické násobení je zorganizováno do takovéhle tabulky. Jak je vidět v dalších ukázkách nebo v těch sousedních ukázkách psanými rukou, tak tam je vidět, že nejsme závislí na pěkně vytištěnou tabulku, že si to buď to na čtverečkovaný papír rychle načrtneme, nebo na tom pravém obrázku vidíte, že dítě si docela rychle poradilo. No a navrhujeme ji jako takový mezistupeň, než nabídneme dětem algoritmus písemného násobení. To víte, že je velký problém, že je to náročné na krátkodobou paměť, děti tam často chybují, musí se to hodně natrénovat. A tady to indické násobení nám vlastně umožňuje zaprvé i porozumět potom později tomu, proč se dělá ten algoritmus písemného násobení, jak se dělá, jak se tam vždycky uskočí o to jedno místo, ale hlavně pomůže nám docvičit malou násobu. Navíc, tady vidíme, když se podíváte, jak byste to asi řešili, tak můžete začít jakýmkoliv okýnkem. Nepotřebujete tam dodržet nějakou strategii, že nejdříve zaměřím pozornost na tyhle dvě čísla, pak to počítám. Takže tady ta první část toho malého násobení, ta první část vyplňování tabulky je prostě malá násobilka a pak sčítání. Já mám sama osobní zkušenost, když jsem to zkoušela s dětmi ve třetí třídě, tak to bylo během jedné hodiny, děti porozuměly tady tomu principu a hned šli na násobení velikých čísel. Jedna dívenka prostě popsala celou A4, asi 15-ciferné krát 8-ciferné a byla hrozně spokojená, že jí to umožnilo řešit takzvané obrovská čísla. Takže tady to doporučujeme, ale jenom abychom ještě ukázali, že to není jenom na nácvik násobilky. Tím, jak jsou vyplněná, tady jak ta tabulka je vyplněná, ta čísla jsou nějak provázaná. A jsou provázaná buď to součtem nebo násobkem, tak můžeme potom v rámci procvičování zadávat i takovéhle úlohy, že ta tabulka vyplněná jenom částečně a děti mají doplnit. Ono se zdá, že to skoro není možné, tady z tak málo čísel doplnit celou násobilku, ale zkuste se teď podívat na tu první úlohu, která se zdá docela jednoduchá, že tam je ta nula, že jo. Tak co byste asi žák neví, co s tím má dělat? Jakou byste mohli dát první pomoc žákovi, aby to začal vyplňovat? Já navrhuji, abychom řekli, tak podívej se, který násobek čísla 7 končí nulou. No a žák se začne odříkávat násobky a zjistí, že pokud nezačal rovnou nulou, tak žádný nenajde. Hledá 7x10, ale zase tady do těch okýnek, těch vybarvených, do toho záhlaví píšeme jenom jednociferná čísla. Takže nezbývá, než aby tady v tom pravém dolním okýnku, v tom bledě modrém, asi byla nula. A pak už se nám to docela snadno doplní. Takže něco doplníme pomocí násobku. Pak třeba ta 7 vlevo dole nám indikuje, že 5 a něco musíme přičíst, abychom dostali 7. Takže do toho, po tu 7, do toho horního okýnka trojúhelníkového, asi dostaneme 2 a už z toho se odvine celá tabulka. Kdo by měl chuť, podívejte se ještě na tu druhou, která je trošku těžší, protože tam není ta nula a kde není ani jedno číslo v záhlaví. Když to budete řešit, tak si uvědomte, co vlastně při tom používáte, jaké myšlenkové pochody.
A jistě aspoň někdo z vás si řekne, třeba když vidíme 32 pod sebou a 32 a 24 pod sebou, tak to musí být násobkem z jednoho čísla. Takže vlastně už jdeme hluboko do dělitelnosti, aniž bychom na to nějak zaměřovali pozornost. A říkáme si, které číslo je vlastně, jinými slovy, společným dělitelem těchto dvou čísel, respektive jakého čísla 32 a 24 jsou násobky. No a tady, když tady odsud se odvine naše úvaha, jak tabulku doplnit, tak prostě propojujeme pěkně násobení a dělení a vazby mezi násobkem dělitelem. Můžeme tady té úlohy prezentovat žákům, jako že jsme měli vyplněný a nějaký šotek nám to vymazal a žáci pak doplňují, co ten šotek vymazal. Tady máte pro kontrolu nějaké řešení. Takže to je, kdyby žáci nevěděli, samozřejmě, kdybychom jim nedali to, ten první návod, tak ještě jednodušší návod, než jsem řekla, může být, no tak tam něco zkus. A děti začnou zkoušet a chvilku jim to nebude vycházet a budou pořád opravovat své pokusy, až na něco přijdou. No a to je vlastně ten kýžený okamžik, jak jsme řekli, ale s vyšším cílem. Když někdo počítá a něco zkouší úvodné, tak je to ideální. Když někdo nechce počítat a zkoušet a hledá tam vazby, no tak prostě asi trošku na jiné úrovni, možná vyšší bychom mohli říct, a taky přijde na řešení trochu jiným způsobem. Důležité je, že každý žák má k tomu nějaký přístup a žádná strategie není lepší nebo horší. Důležité je, aby žáci si uměli poradit. Můžeme jít dál. Další takové prostředí je velice výživné a to vám představíme, kde. Další prostředí, my mu říkáme součinové čtverce, vidíte to tady na obrázkách. Jedná se o vztah mezi násobením a dělením. Možná někteří z vás to znají, pokud ne, tak se podívejte na ten první čtverec a možná ten systém pochopíte z toho, nebo já věřím, že určitě jo. Ta rohová čísla vynásobíme a výsledek napíšeme do toho prostředního čtverečku. Takže 5x9 rovná se 45, tak jdeme i svisle, 5x7 rovná se 35. Někdy ještě tam používáme takzvané středové číslo a to je součet těch čtyř středních čtverečků. Takže to je 45 plus 35 plus 28 plus 36, kdy ještě můžeme někdy počítat takhle. Vidíte, že tady je to podobně jako u toho indického násobení. Ta druhá úloha, jsou tam vynechaná místa a na dětech je, aby ta místa zaplnili. Tohle už jsme vybrali úlohu, která je trochu složitější, není na tu základní malou násobilku, ale ten systém práce je podobný jako u toho indického násobení, u toho doplňování. Zase je tam nějaký způsob pokus omyl, nebo jak my říkáme pokus ověření a korekce, protože to je zase nástroj pro mnohé počítání dětí. Takže i tohle se dá využít. No a úplně vpravo vidíte úlohu, my ji říkáme úlohu s uprchlíky anebo se zmizelými čísly. Tady vidíte čísla, která jsou vedle toho čtverce a děti mají za úkol je tam doplnit. No a zase už hledají určitou strategii, musí si ujasnit, kde asi budou ta velká čísla, kde budou ta menší čísla, jak to tedy je, aby byl výsledek 48, která čísla můžu vynásobit, zároveň, aby potom jeden byl ten to potřebné číslo pro tu 84. Takže vidíte, že těch operací myšlenkových musí děti udělat hodně. Ty žáci, kteří jsou trošku slabší, tak počítají. Ti zdatnější už třeba hledají nějaká zjednodušení a možná nacházejí určité vazby mezi těmi čísly. A já jsem tady vzala fotku z naší třídy, kdy vidíte, to je Anička, myslím, že byla ve třetí třídě tenkrát. Vidíte tady jeden součinový čtverec, kde bylo mnou zadáno 7, 12 a 6. My jsme to tam dali i doprava do toho součinového čtverce. To jsou ta modře podbarvená čísla. A děti počítali dál.
Tenkrát se tam odvinula taková pěkná situace, že jeden ten čtverec dětem nestačil, ale na tabuli si jich namalovali několik, protože měli potřebu najít daleko víc řešení. A tady už vidíte i to středové číslo, tady nám vyšla 52. Když potom bych z toho chtěla udělat ještě další úlohy, tak můžu jakákoliv čísla z té tabulky nebo z toho čtverce zase vyndat. A vidíte vpravo, jak se z té první úlohy dá udělat úplně jiná úloha, kdy mám středové číslo 52 a nechala jsem tam sedmičku a šestku. A vidíte, že to je z jednoho čtverce ještě daleko jako další úloha, kterou potom děti můžou řešit. Vidíte, že ta násobilka se tady taky hodně používá, ale zase jako prostředek k něčemu dalšímu. Není to samospásný, abychom uměli násobky, ale jde nám o to vyřešit tenhle součinový čtverec. Takže to je ukázka dalšího takového prostředí nebo možnosti, jak násobilku zautomatizovat. A ještě bychom vám chtěli ukázat další typy úloh, protože koukám, že už 3/4 hodiny mluvíme, ale tak ještě rychle. Úlohy typu máme dvě čísla, jejichž součet je 13, najdi taková, aby jejich součin byl co nejvyšší anebo nejnižší. Tak k tomu je podobná úloha, která s ní souvisí, možná třeba si můžete popřemýšlet proč. Vytvoř obdélník z 26 dřívek, najdi takový, aby jeho obsah byl co největší nebo co nejmenší. Tyhle úlohy spolu souvisí. Zkuste třeba popřemýšlet, v čem je ten fígl, nebo jak spolu tyhle úlohy souvisí. Samozřejmě vyvolávají diskuzi, vyvolávají otázky, děti hodně počítají, protože si to zkouší, začnou třeba, já nevím, 1 a 12 násobí a takhle pokračují dál, až přijdou na to, jak by to řešení mohlo být. Dalším typem... Já bych něco řekla, že tady to je důležité, ty dvě úlohy dávat u sebe, protože kdo si to zkusil vyřešit, tak pozná, že matematická podstata těch úloh je stejná. A ta geometrie dává možnost manipulativního hledání řešení a otevírá spíš dveře těm typům dětí, co jsem já, že spíš jdou na věci přes geometrii, přes tu vizualizaci. A takže tohle je důležité takové úlohy dávat, aby měli co možná největší škála těch kognitivních typů dětí k tomu pojmu, k tomu problému přístup. To je důležité, protože já třeba nejsem jako Darina geometrická, já jsem aritmetická spíš, takže já bych taky asi řešila tu první úlohu, ale je potřeba právě oprostit se od toho, co jsme my, ale nabídnout úlohy i dětem, které jsou třeba úplně jiného typu, než jsme my. A to je třeba i takováhle úloha, to jsou figurální čísla, možná znáte. Taky je to hodně pěkné, co se násobilky týče. Nahoře vidíte ty puntíky do čtverce, to jsou ta čtvercová čísla. Vidíte, že zase jsme u násobilky. Já jsem potom našla sešity mých dětí, tohle byla 4. třída, kdy jsme dělali figurální čísla, dělali jsme trojúhelníková, pak jsme ještě doplňovali na koso, délníky, koso, čtverce a různě jsme si s tím hráli, čtverce jsme doplňovali na obdélníky a zkoumali jsme různé vztahy. Tak to už by bylo asi na daleko delší povídání a možná ještě na úplně nový webinář, co se figurálních čísel týče, ale i tady můžeme procvičovat násobilku. Tak pokud někdo třeba máte rádi takovéhle hry, nebo třeba máte vizuálně orientované děti, anebo třeba teď, když jsme doma, tak jsou to docela pěkné úlohy, protože se dají manipulovat, zaberou poměrně dost času, takže třeba jako nějaký delší úkol, klidně si to dovedu představit doma, aby si s tím děti hrály, tak to je určitě taky moc fajn příležitost, jak si s násobilkou hrát. Co tady máme úplně Já tvrdím, když někdo rozumí násobilce, rozumí násobení, ví, zná podstatu násobení, tam jsme ukázali na několika situacích, že se vlastně přitom i procvičuje vazba na dělení, že ty dvě operace jsou spolu svázány. A bylo by škoda, kdyby se žáci museli učit každou operaci zvlášť, takže já tady mám důkaz toho, že když někdo umí násobení, umí taky dělit. Byla jsem ve třídě, když u kolegyně Kloboučkové, když se řešila úloha,
třetí třída, před zavedením operace dělení. Byla úloha, Tomášek má Ferrari sklípkany a napočítal, že tam je 48 nohou, kolik má sklípkanů. Děti to zaujalo, protože to je mezipředmětové, vlastně nejdřív se vyjasnilo, co je to sklípka, na kolik má vlastně nohou. No a pak už to začali řešit. Tady jsou jenom ukázky žákovských řešení, které jsme se snažili tady v prezentaci uspořádat od té jakoby nejvíc provázané na tu semantiku. Vidíte, že se tady maluje ty pavouky a ke každému pavouku nohy. Na tom druhém obrázku jsou trošku schematizovaní ty pavouci. Na tom třetím už jsou jenom nohy, ale taky tam je ještě znak toho pavouku. Že jo? A na dalších vidíte, jak to postupně graduje. Žáci ukazují, jenom si nakreslili, že už vlastně znají princip dělení, že si nakreslí 48 nějakých teček objektů a oddělují po osmi. To je vlastně inverzní postup k opakovanému sčítání, že 4 nebo 8 plus 8, takže zase odděluje 8 minus 8, až mu to vyjde. Tady nějaká žákyně se napsala prostě na násobky osmi, až došla k tomu číslu 48. No a poslední tady je ukázka zase, jak jde jenom přes čísla, i když tady na tom levém obrázku ještě vidíme 8 teček, takže domnívám se, že tady probíhá taky to opakované odčítání. A tady ta poslední ukázka je, jak si žák dával dohromady, znám toho žáka, on měl problémy s tím, že když se počítalo z více čísly, tak chyboval, takže si to vždycky tak zajistil, aby sčítal vždycky dvě a dvě čísla, tak si uspořádal takovéhle schémátko a taky tímhle tím způsobem došel k dělení. Tak si jenom pojďte uvědomit, to jsou děti vedené od první třídy jednou učitelkou a ještě tam byly nějaká další řešení, ke kterým bychom museli dát výklad, ale jak ta řešení ukazují jednak různost myšlení, různost strategií. A kdybychom teď děti svázali tím, že jim předvedeme nějakou strategii, která je z našeho pohledu optimální, tak by se veškerá tato kreativita, tenhle ten přístup, který zaručuje porozumění toho dítěte, tak ten by se asi zničil. Ta kreativita by se zničila. Takže tím jsme asi došli k tomu závěrečnému slajdu, kde jsme chtěli ukázat, jak se dá provázat a připravit zase dělení a vlastně žáci potom už jenom tady u této úlohy dokonce byla jedna žákyně, která napsala, já vím, že se to počítá, 48 děleno 8, dokonce to napsala pomocí toho dělení a pak řekla, ale já nevím, jak se to dělá. Tak začala malovat puntíky a rozdělovat je po osmi. Takže takhle se dá připravit dělení pomocí násoby. Takže vlastně jsme došli na konec naší prezentace a dáváme prostory pro dotazy. Já už tady vidím jeden komentář od paní Loudové. Další podobný webinář by byl skvělý. Tak děkujem, tak třeba ještě někdy nějaký bude. A jestli máte nějakou otázku, tak my vás nemůžeme slyšet, ale můžete ji napsat do chatu. Mám prosbu, nestihla jsem úvodní část webináře, mohla bych se připojit na začátek toho druhého. Já se obávám, že to asi nebude možné, protože jak jsme dostali informace od technické podpory, tak ten druhý webinář je úplně obsazený. Ale třeba bude technická podpora vědět a zašlo vstupenku. Takže bezva, takže se na vás těšíme. Bohužel jsem na tom stejně, takže třeba se s vámi ještě potkáme a začátek dáte ještě jednou. Stále tam ještě není ta prezentace, píše paní Loudová. Jakože ji nevidíte vůbec, neviděli jste ji celou dobu, to by mě... Dnes jsem pochopila konečně indické násobení, děkuji. Tak to je výborné. To je hezké. Děkuji za krásný. Ke stáhnutí prezentaci vám za chviličku tady uši tam máte. Proč se u nás zavedlo znaménko tečka pro násobení, když v britských materiálech je stále znaménko krát, tak jak to bylo kdysi u nás?
Tak Dary, na to já teda neumím odpovědět. Já musím se přiznat, taky jsem prošla tím školstvím, že jsme nejdříve v první, druhé a třetí třídě měli krát a pak jsme psali tečku a mysleli jsme si, že už děláme vyšší matematiku, ale proč to bylo, to nevím. Ale to by mě taky zajímalo, tak to já se na to někde zjistím. To je výzva pro nás, děkujeme, my se tím budeme zabývat a zkusit to tak někde ještě budete prezentovat. Máte žáky, kteří se přistěhovali z Anglie. Já to mám to samé. Taky jsem měla teď britskou holčinu ve třídě a tatínka, který taky přišel na konzultace, které máme a chtěl zjišťoval, jak my to vlastně máme s tou násobilkou, protože v Británii se i to dělení učí jinak a zapisuje se jinak, takže mám stejnou zkušenost jako vy. Mně se zdá teď pro nás trochu výhodné mít tu tečku, protože to krátce můžeme nechat pro označení rozměru obdélníku, třeba 5x3, že to není přímo výzva násob, ale jenom se určují rozměry. Tak tohle to mně přijde výhodný pro nás, ale ten na tu otázku, která byla položená, taky neumím. Ale tady píše paní Baboráková, znaménko tečka je kvůli práci s počítačem, kde se používá pouze tečka, alespoň si myslím. A paní Kuciánová, na druhém stupni se to plete s X. To je taky pravda, že? No, jenže já jsem chodila do školy, a když ještě nebyly počítače, už jsme psali tečku. My jsme taky psali tečku a X jsme museli s těma nožičkama tak jako vypisovat. Britové taky používají počítače. No tak nevíme, jak je to s tečkou a s tím krát. Děkuji moc. My tady už čteme vaše díky, tak Jana a Janě, já tě taky zdravím. Děkujeme taky za to, že to bylo přínosné. Máte ještě někdo nějakou otázku? Klidný večer, no to vám všem přejeme určitě taky. Přejem. Bez otázky. Kdybyste potřebovali nebo nechtěli byste teď veřejně se ptát, tak tady vidíte kontakty na nás. Můžete určitě tu otázku. Hodně zdraví a vína, tak to je hezké. Taky vám přejeme hodně zdraví a vína. Kdybyste potřebovali ještě cokoliv, tak určitě nás můžete. Máte zkušenosti s Montessori materiálem? Je otázka. No, používala jsem Montessori materiál, jestli myslíte ty korálky, jak se takovou tu tabulku. Musím říct, že moje děti nezaujala moc, ale já teda neučím v Montessori škole. Měla jsem to tam jako jednu z mnoha možností a pro děti to nebylo moc atraktivní, protože jim to přišlo zdlouhavé, protože jsme měli i plno dalších materiálů. S čím třeba mám zkušenosti, je, že hodně často jsme hráli bingo násobilkové, ale ne na rychlost. Měli jsme u sebe N tabulky a hráli jsme násobilkové bingo. Ty korálky Montessoriovské moje děti nevyužívaly, ale určitě někomu můžou připadat prospěšné nebo někdo s nimi má dobrou zkušenost. Určitě je to jedna z dalších možností, jak násobit a dělit. Tak jestli ještě, nebo Dary, ty máš zkušenosti s Montessori tabulkami na násobení? Seznámila jsem se s nima, ale nikdy jsem s nima nepracovala, ty žáky, tak nemůžu nic říct. No, já myslím, že vždycky záleží na tom, jak s tím učitel pracuje. Může to používat špatně ty pomůcky a nemusí to být ani Montessoriovské pomůcky, které jsou jakoby vypracované, výborné, může si je vyrobit z papíru, nějaké levnější varianty a může s tím pracovat výborně. Takže já myslím, že učitel je prostě vždycky klíčová osoba. Máte zkušenost s násobilkou na prstech? Zkoušela jsem u svého autistického syna. Já mám takovou zkušenost, že někdy přijde dítě s tím, že se to doma naučili, tu násobilku na prstech. No, teoreticky umím taky, já to moc nepoužívám, protože mi to přijde ještě složitější než ta běžná násobilka. Nevím, jestli to znáte. Navíc tam
ten způsob, který já znám na prstech, ani nejde u celého toho, celé malé násobilka, jenom u některých spojů. Takže u nás většinou to je tak, že to někdo přinese jako zajímavost, ale neučím tak, neříkám to dětem sama od sebe, jakože bych jim to ukazovala jako další způsob. Dary, tady ještě je prostě otázka od paní Kuciánové. Někdo vyučuje násobilku tak, že začíná řadou násobků. Je to dobře? No, jestli úplně začíná, no, jak si říkala Magdo na začátku, že třeba děti znají ty řady násobků dvou, třeba když učitelka ve školce počítá, kolik má dětí, když jdou na vycházku, udělají dvojice, ale jestliže to začne vyučovat jenom tou řadou násobku, tak já myslím si, že to zavání trošku nějakým nácvikem bez porozumění. A pokud to tak je, nevím přesně, neumím to posoudit, jak to paní učitelka učí, ale pokud je to tak, že se děti učí odříkávat z paměti to na řadu násobků, aniž by věděli, jak se ta čísla tam dostala, tak si myslím, že to není dobře. Ale že když se to procvičuje, když se to třeba propojí na rytmus, na pohyb, viděla jsem, děti chodili podél třídy a na každý třeba násobek tří dřepli, nebo jo, když to je propojený zejména na nějaký takovýhle prožitek vlastního těla, tak si myslím, že to je moc fajn, že to je moc dobrý. Ale jenom, aby se to učilo bez porozumění, cokoliv bez porozumění, cokoliv zavání nácvikem, tak já proto teda nehoruju. Já to mám stejně. Tady píše paní Loudová, že používá petvíčka. Určitě to cokoliv, co se dá různě poskládat do nějakých. Tady paní Paráková taky, že používá někdo tady i knoflíky, ale že ty, že jsou dražší a že se ztrácí. Ano, taky mizími, obzvlášť ty třpitivé. Použití fazolí. Já si myslím, že jakýkoliv tenhle materiál, který se dá různě schromažďovat do nějakých obrazců, třeba do těch obdélníků, čtverců, tak nebo k těm figurálním číslům, že to je určitě moc fajn, jakákoliv manipulace, aby si to děti, ruka je nástroj ducha, když už jsme u Montessori, tak všechno je moc fajn, když to projde rukama. Tak to, ruka pomáhá si to zapamatovat. Jo? To, co projde fyzickou zkušeností, pohybem těla, to zanechává daleko hlubší stopy paměťové, takže na to si s nás žák vzpomene. Ale jenom ještě k těm fazolím. Kdybych to řekla kolegyni v práci, tak řekne, pro boha, fazole ne, to máme zakázáno, protože to si děti budou strkat do uší, do nosu a bude z toho průšvih. Takže jenom tohle to zvažte samozřejmě. Jo, ale něco většího třeba by to šlo. Tady ještě někdo psal, že se dávají tečky na ruce a že se s tím dělali se tečky na jednotlivé prsty, jde to až do stovky, bylo to super. Tak to já neznám, to nemůžu to nějak. Jo, určitě neznám. Jsme tady nevyčerpali celou škálu, my jsme tady vlastně použili takové klíčové úlohy a klíčové prostředí, kde vidíme tu možnost trénování násobilky, aniž by děti si mysleli, že násobí, protože chtějí vyřešit něco jiného. Takže to pro nás přijde jako hodně klíčové. Ale ne, nebráníme se tím aktivitám, kdy si děti, jak říkáš, Magdo, bingo nebo něco takového, kde až tak o ten vyšší cíl nejde, ale jde spíš o nějakou hru. Mm-hmm. A taky měli jsme 3/4 hodiny. My jsme teď uvažovali o tom, že bychom mohli nějaké workshopy udělat třeba 8-hodinové na násobilku a pořád by bylo o čem mluvit. A za 3/4 hodiny se fakt všechno nedá stihnout, bohužel. Násobilka 3, na každý prst si natečkuji po 3 tečkách a násobím. No vidíte, tak to jste mě osobně teda ochytřili, to já neznám. Také využívám klasické počítadlo. Ono to v té době množin letělo ze škol, ale mělo by se to tam vracet, to tam patří. Tak to mi násobil autista. No to je přesně ono. Jako, já si myslím, že můžeme použít tolik metod, kolik známe, nebo způsobů, tak abychom to zacílili na jednotlivé děti, které máme ve třídě. Takže když vím, že to nějakému dítěti pomůže, tak proč nevyužít všechno, co mám k dispozici a všechno, co znám? Určitě, Určitě strašně doporučuji, aby to procházelo rukama, pohybem, povídáním, grafikou, protože tím otevíráte cestu dětem, které mají
jako které preferují různé percepční kanály, že jo? Každý to máme trošku jinak nastavený. A čím pestřejší zprávu dětem nabízíte, tím líp. Nejdůležitější jim neříkat, takhle to dělejte, nebo tohle to je správně. Paní Vondráková píše, dokázali jsme to, tak to gratulujeme, protože ne vždycky, omlouvám se, skopírovalo se mi tam vše, to se nic neděje, my se v tom nějak orientujeme. To je důležité, že ať máme jakýkoliv způsob, tak cílem je ta násobilka a nejenom násobilka, ale právě to využití při dalších úlohách. Petvíčka pak dostanou děti za úkol přeskupit do fantazijních obrázků a mají následně z matematiky pracovní činnosti. Přesně. Tohle propojování předmětů je moc fajn. Mezi předmětové vztahy určitě k matematice patří. Tak my taky děkujeme za inspiraci, protože jste taky velmi inspirativní. Tak já nevím, jestli ještě je nějaký dotaz. Tak já se můžu říct, že se těšíme na ten 8-hodinový seminář, Magdo, že jo? No, já jsem říkala, že jsme to jenom plánovali, to úplně neříkám, že to úplně budeme realizovat, ale nevím, jestli by vás to třeba zajímalo 8 hodin se bavit o násobení. Mně jo, ale tak my tam můžeme vytvořit. Zajímalo. Rozdělte to půjdu do všech postupně. No, my jsme si mysleli, že by to fakt mohly být workshopy, kde byste si to mohli, nebylo by to přes počítač, ale opravdu workshop, kde bychom si to mohli všechno zažít. Tak já myslím, co Dary, že asi vám moc poděkujeme za to, že jste tady s námi byli. Nevýhodou workshopu je, že jsme z různých koutů České republiky, to je pravda. Plánujete pokračování? No, zkusíme to plánovat, ale uvidíme, jestli dostaneme výzvu tady od organizátorů těchto webinářů. Díky, byla to fajn zkušenost. Pro nás to byla taky první zkušenost, takovýmhle závisí na Národním kabinetu matematiky. Tak my jsme obě členky Národního kabinetu matematiky, tak uvidíme. My to tam ale těžko můžeme prosazovat. Ano, my to tam nebudeme prosazovat. Napíšeme vám skvělé hodnocení. Tak děkujeme. Pro nás to byla taky zajímavá zkušenost úplně poprvé, kdy my jsme původně mysleli, že budeme sedět vedle sebe, ale tím, co se teď děje, tak jsme říkali, že radši zvolíme tuhle formu bez roušek a z obýváku. Takže jsme rádi, že jsme se dovedli propojit. Tak moc děkujeme technické podpoře a děkujeme i vám všem, že jste to s námi vydrželi takhle dlouhou dobu a že třeba to pro vás bylo přínosné. Tak děkujeme moc a opatrujte se, hodně zdraví vám přejeme. Naschledanou.